Strana 1, prázdný trojúhelník, třetí cvičení. Přečteme si zadání. Pokračuj v řadě a nakresli. Takže budeme kreslit a pokračovat v řadě. To vlastně znamená opakovat to stále dokola. Takže co máme první? První máme červený trojúhelník. Takže si namaluj červený trojúhelník a vybarvím. Jak budu pokračovat dál? Aha, dál budu pokračovat žlutým obdélníkem. Tak a vybarvím. Tak a jak budu pokračovat dál? Dál budu pokračovat zase červeným trojúhelníkem a ten vybarvím. Tak, povede se mi to. Ano, no. A jak budu pokračovat dál? Dál budu pokračovat žlutým obdélníkem. No a ten vybarvím. Děti, dokážete to takto opakovat, pokračovat v řadě až do konce řádku? Já si myslím, že ano. Podíváme se na ten druhý řádek. Na druhém řádku to je ale těžší. Tady musíme pokračovat v řadě, kde se střídají tři geometrické tvary. Takže začneme. První je modrý kruh. Vybarvím. Potom růžový čtverec. Tak. Takhle to bude. No, já to mám spíš fialovou, no uvidíme. Nevadí. Vybarvím. A poslední oranžový trojúhelník. Tak, oranžový trojúhelník. Tak, a vybarvím. No a vy už sami pokračujte v řadě a stále opakujte. Modrý kruh, růžový nebo fialový čtverec, oranžový trojúhelník. Víte, jak budete dělat třetí cvičení? Já si myslím, že ano a že se vám to celé povede.